Kozlovice. Můžem. Začnu po mé pravici, vaší levici. Kytara. Kytara. Tomáš. Já už jsem starší ročník, takže já už si sednu. Na bicí. Dan. Co nám na to řekneš? Loučí se s náma bas kytara Pepa. No a klávesy, to je náš Jirka. Ještě jednou moc krát děkujeme, bylo nám tady krásně. Skládejte básně, já si je pak někde přečtu o tom, jak Kozlovice a Konvice. To holky mají rádi. Kluci to mají rádi taky. Těšíte se na to pivo? Tak jdeme na to!
Děkujeme moc. Užijte si den.